Video. V dnešním videu se podíváme na to, co byste měli navštívit na Havajských ostrovech. My jsme navštívili Havajské ostrovy v lednu, hnedka na začátku roku 2018, a navštívili jsme tady dva ostrovy. Navštívili jsme ostrov Oahu, kde se například nachází Honolulu, Pearl Harbor a světoznámá pláž Waikiki. A potom jsme navštívili i Big Island, což je ten nejmladší ostrov v Havajském souostroví. A tady jsme udělali tenhle mega trek k tekoucí lávě. Havajské ostrovy patří Spojeným státům a nachází se uprostřed Pacifiku. Je to souostroví 8 ostrovů, ale pouze 7 jich je obydlených. Pokud se vydáte na Havaj v zimním období, tak jako my, tak počítejte s tím, že na spoustě míst se ani nedá koupat, jelikož tady jsou ohromné vodní proudy, které by vás mohly stáhnout pod vodu, ale potom tady jsou taky ohromné vlny, kterých například využívají surfaři, kteří tady tenhle sport vytvořili. Takže je tady kolem toho šílenství, jako třeba když se u nás v Čechách hraje hokej na mistrovství světa nebo na olympiádě, tak tady to prožívají místní úplně stejně. Ale je to super to pozorovat. Když vidíte surfaře, který na tom fakt umějí, tak je fakt zábava se na to koukat, protože to je úplně něco neuvěřitelného. Já možná o tom ještě nevíte, ale já do moře bych teda nešel takhle daleko, protože já jdu vždycky do vody jenom tam, kde stačím. Dál bych nikdy v životě nešel. Ale zase na druhou stranu, pokud se v tom zimním období teda vydáte, tak nemějte strach z toho, že se nikdo nevykoupete. Moře je krásně teplý, tady pláže, kde si třeba můžete úplně super zašnorchlovat. My jsme tady třeba například šnorchlovali s mořskými želvama a právě to mě přivádí k tomu, že v zimním období tady můžete vidět ohromnou spoustu zvířat. Můžete tady například vidět kosatky, vedliby, delfíny nebo mořské želvy. My jsme viděli želvy, delfíny a dokonce náš první den na Havaji jsme viděli i ohromný vedliby. Pokud tedy plánujete návštěvu Havajských ostrovů, anebo teda zejména ostrova Oahu, tak já jsem za mě a za Verču vybral těch 10 nejhezčích míst, který prostě nesmíte vynechat a musíte je prostě vidět. Ještě předtím, než vám řeknu těch 10 nejhezčích míst, tak mám jeden velký tip. Ubytujte se mimo Honolulu. Já vím, že když přijedete na Havaj, tak chcete být v tom dění všeho, ale když budete bydlet v Honolulu, tak zaprvé všechno bude strašně drahý, nebudete mít kde parkovat, a když jo, tak to bude taky drahý. Pak za třetí, jídlo tady je dvakrát dražší než všude jinde na ostrově, a za čtvrtý je tady ohromná spousta turistů. My jsme teda v Honolulu strávili 2 noci. Vrátili jsme se sem, když jsme vlastně sem přiletěli z Big Islandu po našich 3 týdnech na ostrovech. Ale paradoxně Honolulu mělo ten nejmenší havajský feel. Z toho důvodu já vám doporučuji si ubytovat mimo Honolulu. My jsme se ubytovali ve Waipahu, kde jsme měli Airbnb, měli jsme tady celý baráček jenom pro sebe. Venku byla ohromná výřiv, kterou jsme vždycky mohli použít, kdykoliv jsme se vrátili z nějakého výletu. A hlavně, ať jsme jeli už na sever, na jih, na východ nebo na západ na ostrově na výlet, tak jsme to vždycky měli mezi 30 a 40 minutama cesty. Všechno tady bylo o hodně levnější, bylo tady ohromný nákupní centrum hnedka nedaleko baráčku, takže jsme vlastně měli všechno, co jsme potřebovali. A pokud byste měli zájem se ubytovat na stejném místě, ve kterém jsme bydleli my, tak já vám dám odkaz na tohle ubytování dolů do popisku. Ale já jsem vám slíbil teda 10 těch nejhezčích míst, tak jdeme na to! Takže na 10. místě, na tom prvním místě, mám Makapu Lighthouse, což je vlastně maják na vrcholku ohromné skály, kam vede nádherný trail z parkoviště. Je tady asfaltka, takže se můžete třeba i s kočárem, pokud máte děti, jo, nebo tady můžete na kolech, jsme tady viděli pár lidí a dokonce jsme tady potkali i nějaký Čechy. Ze zhora ze skály můžete vidět nádherný celý to východní pobřeží. Je tady krásný výhled třeba i na Králičí ostrov. Je tady samozřejmě ten maják Makapu, ke kterým se teda nemůže, musíte tady projít takovým plotem. Verčela se odvážila, že půjde za něj, ale šla tam teda na vlastní nebezpečí a byli jsme tam úplně sami, alespoň na pár minut. Co se taky týče výhledu od majáku, tak vlastně ze zhora máte výhled na Pacifik, neboli na celý oceán. A my jsme měli to štěstí, že my jsme vlastně navštěvovali tady to na našem vůbec první dní na Havaji a viděli jsme tady vedliby. Tak pozorujeme, vedliby ještě vyskočejí. Viděli jsme mládě vyskočit asi 4x, ale nepodařilo se nám to bohužel vypetit ani natočit. Ještě než jsme se vydali na Makapu, tak jsme se vydali na Koko kráter, který já mám na 9. místě, to rozhodně nesmíte vynechat. Koko kráter je vlastně stará kuželovitá vyhaslá sopka, na kterou vede přes 1048 schodů. Jenomže tyhle schody jsou vlastně dneska už jenom pozůstatkem staré železnice, který tady zanechala armáda, jelikož tuhle železnici v minulosti využívala přepravě surovin a zboží nahoru na vrchol, kde se nachází rádiová stanice. Dneska už ta rádiová stanice už tady je spíš jenom v troskách, ale je tady ocet nádherný výhled, takže tohle vám fakt doporučuju. Další zastávkou, kterou musíte udělat na Havajských ostrovech, je North Shore, neboli severní pobřeží celého ostrova Oahu.
Severní pobřeží je ohromný a je tady spousta pláží, na které se musíte vydat. Já bych vám doporučil například Turtle Bay, Shark Cove a nebo Pipeline. Tyhle tři jsou světoznámý pro surfování. Celý severní pobřeží má ohromný vlny a ty se sem dostávají saliašky hlavně v tom zimním období, takže my jsme měli to štěstí, že jsme tady viděli spoustu surfařů. Ale zase i v zimním období tady máte možnost vidět želvy. My jsme je viděli prostě taky. My jsme měli ohromný štěstí prostě takhle na všechno. Severní pobřeží je úplně nádherný. Byla tady tahle ohromná pláž, kterou jsme měli celou pro sebe a tady jsme strávili několik hodin a strašně se nám tady líbilo. Co byste na Havaji asi nečekali, tak je japonská kultura. Jelikož všichni víte, jak začala druhá světová válka pro Ameriku. Vlastně Japonsko napadlo vojenskou základnu Pearl Harbor, která je mimochodem ta největší vojenská základna v celém Pacifiku. A vlastně díky tomu, že Japonsko zautočilo na Ameriku tady, tak vlastně potom Amerika vstoupila do války v Evropě a pak později vlastně v Japonsku taky. Ale to je jedno, to je jenom trocha historie, kterou všichni znáte. Nachází se tady ohromný japonský chrám Byodo-in Temple. Pokud sem ale pojedete, tak mějte na paměti to, že vlastně se jedná o ohromný hřbitov. Respektujte tohle místo, respektujte všechny značky, co tady jsou, abyste nekřičeli, abyste prostě nefotili jak šílený, jo, a mějte prostě nějaký respekt tomu místu. Co se týče toho chrámu, tak byl postavený v 60. letech minulého století ke stýmu výročí prvních Japonců, kteří sem vlastně emigrovali před X lety. Chrám jako takový je nádherný. Můžete tady například krmit žáby, anebo tady můžete krmit zlatý rybičky, kterých tady je snad milion. A nedaleko se nachází botanická zahrada Humaluhia Gardens. Vstup tady do těch zahrad je naprosto zdarma a já vám doporučuji sem zajet při pozdním poledni, kdy už tady není tolik lidí. Nachází se tady tisíce a tisíce květin a různých palem a stromů prostě z celého světa a vlastně celou zahradu si můžete jak projít pěšky nebo projet autem a na konci se otočit a jet zase celou tou trasou zpátky, takže je to vlastně jedna velká jednosměrka, takže nemusíte myslet, že byste něco vynechali. A jeden tip, nachází se tady nádherný Instagram, odkaz ze začátku, když budete vyjíždět do zahrad. Na začátku videa jsem vám říkal, ať se vyhnete Honolulu za každou cenu, ať se tady mě neubytováváte, je tady všechno drahý a to všechno platí. Ale když už jste na ostrově Oahu nebo když už jste na Havaji, tak vlastně Honolulu a Waikiki musíte vidět. Honolulu je hlavní město Havaje a Waikiki je ta nejznámější pláž na světě, asi ještě s tou Copacabanou v Rio de Janeiro v Brazílii. Co vám spousta lidí neřekne, tak je to, že tady je ohromná, ale ohromná spousta turistů. Jo, takže tu pláž nebudete mít za prvé vůbec pro sebe, je tady spousta surfařů a hlavně sem přijíždějí a odjíždějí lodě v různých lokalitách, je tady spousta katamaránů a prostě to tady smrdí z toho paliva. Jako kdybyste to chtěli prostě navštívit a vidět, tak za mě samozřejmě ano, jsou tady ty nádherný mrakodrapy, jsou tady ty hotely, světoznámý, výhled na Diamond Head, jo, je to tady prostě super. Ale je to s tím, že to tady prostě je to tady prostě strašně busy, je tady prostě strašně moc lidí a je tady smrad prostě z těch lodí. Dalším místem, což už je vlastně čtvrtý místo, který musíte navštívit na Oahu, je Diamond Head. Diamond Head je ikona ostrova Oahu. Pokud budete na Waikiki, tak Diamond Head se bude nacházet na vaší levé straně a pokud sem přijdete na východ slunce, tak vám vlastně bude to sluníčko krásně chodit přes tenhle sopečný kužel. Diamond Head je vlastně jeden ze státních parků tady na Havajských ostrovech a je tady turistická stezka, která tady byla vybudovaná v roce 1908. A ta byla vybudovaná kvůli tomu, že vlastně v minulosti tady byly starý vojenský rozhledny a dneska vlastně to je ten typ, na který vlastně dojdete a ze kterého máte ten krásný klasický výhled na Honolulu. Pokud se rozhodnete jít až na vrchol, tak cesta nahoru a dolů vám zabere tak hodinku a půl, je to něco málo přes kilometr a vlastně všude tady je krásná betonová cesta, takže se jde docela hezky. Další místo, který si užila hlavně Verča, tak je ráj pro všechny potápěče a pro všechny šnorchlaře. Tohle místo se nazývá Hanama Bay, což je ohromný záliv, který je od roku 1967 chráněná přírodní rezervace. Nachází se tady spousta druhů želv, ryb, ale hlavně se tady nachází mořský korály. Paradoxně největší nebezpečí pro tenhle záliv jsou turisti. Tenhle záliv navštíví denně až 3000 turistů. Pokud se sem vydáte a chcete tady šnorchlovat nebo se potápět se želvama nebo tady koukat na tyhle ohromné ryby, které budou plavat prostě všude kolem vás a hlavně se vás vůbec nebojí, protože jsou zvyklí už na lidi, tak mějte na paměti to, že budete vlastně plavat nad korálama a nesmíte za žádnou cenu na ně stoupnout. Musíte vždycky stát nohama jenom v písku. Tohle všechno vlastně pozorují plavčíci z pláže a pokud vás uvidí, že šlapete na korál, tak vás okamžitě vykážou z téhle pláže. Jak jsem říkal, je tady ohromná spousta ryb, jsou tady želvy, kterou my jsme tady teda neviděli, my jsme je viděli až na jiném místě, ale jak říkám, Verča si tady to strašně moc užila. Podle mě za ní to je asi vůbec to nejhezčí místo, který ona viděla na Oahu. Tak jak jí to bylo? Já jsem v životě neviděla nic hezčího na světě. Uj, to je krásný, to jsou takovýhle ryby, ale takových druhů. Já jsem se snažila i fotit s nima, takže nevím, jestli to vyjde. Ale musíš dávat pozor na ty korály, protože jsi třeba od nich takovýhle kousek, protože oni jsou hnedka u hladiny, že jo. Mám plno fotek a videí, já jsem udejchala, už jsem běžela zpátky tam o tom tuď. A na druhém místě mám Lanikai.
Lanika je alespoň za mě osobně ta nejhezčí pláž na celém Oahu. Jsou tady krásný korálový útesy, je tady krásně čistá voda. Když sem přejedete mezi 4. až 6. hodinou, tak tady nikdo není. Jsou tady jenom místní a máte vlastně celou pláž jenom pro sebe. Hnedka nad pláží se nachází 2 pillboxy. A jak jsem říkal předtím, pillboxy jsou ty vojenské rádiové stanice nebo bunkry. Ten trail na tyhle pillboxy je trošku schovaný, takže si musíte něco trošku pročíst, nějaký blogy a tak, abyste viděli přesně, kudy sem odbočit. My jsme tam chvíli hledali, ale pak jsme to teda našli. Když se dostanete nahoru, tak máte tenhle krásný výhled prostě na pobřeží po vaší levé straně a za váma vlastně zapadá slunce nad těma horama. A já vám tady ukážu asi ten nejhezčí západ slunce, který my jsme v životě viděli. Pokud byste rádi viděli celý video z tohohle dne, tak klikněte sem a vlastně tady se můžete podívat na celý ten den z Havaje. A na posledním místě mají Haiku Stairs, neboli Stairway to Heaven. Tyhle schody se překládají jako by schody do nebe. Pokud se sem chcete vydat, tak mějte na paměti to, že zaprvé návštěva těchto schodů je ilegální. Pokud vás tady chytne policie nebo armáda, tak platíte ohromné pokuty a dokonce vám hrozí i vězení. Když budete na vrcholu téhle hory, tak vlastně každých 15 minut prý tady lítá helikoptéra a dělají fotky těch lidí, kteří se tam nachází. A tohle všechno vlastně jsou ty obstrukce, kterými musíte projít, abyste se dostali na tenhle vrchol. Já jsem plánoval tuhle cestu asi 3 měsíce, než jsme se vydali na Havajské ostrovy. A tohle byl jeden z těch hlavních důvodů, proč jsem sem chtěl jet. Verča úplnou náhodou našla tady toho týpka, který vlastně dělá cesty na Havajských ostrovech všude po horách a veme vás vlastně na místa, kam normálně byste nesměli, anebo byste tam tu cestu nenašli. Já vám dám instagramový odkaz na toho týpka tady dolů do popisku videa. Jak jsem říkal už předtím, pokud někdy jedete na Havaj, tak mu rozhodně napište, protože on tady dělá tyhle treky po horách a fakt se to vyplatí. Ceny jsou docela drahé, my jsme platili za nás oba něco kolem 300 dolarů, ale tenhle den prostě už v životě nikdy nezapomeneme. Tohle schodiště se nachází na východní straně ostrova. Tohle schodiště prostě se takhle plyne podle těch hřebenů těch hor a jedná se o 3922 schodů. Jen tak mimochodem, pokud se bojíte vejšek nebo máte závratě, tak sem nechoďte. Já se bojím vejšek, já jsem musel překonat svůj strach, ale my jsme měli to štěstí, že jsme se vlastně po těch schodech nešli. Jsme se vlastně na tady ten pillbox nahoře, na vrcholku těch schodů, dostali vlastně jenom díky tomu, že jsme si pronajmuli tady toho průvodce a vlastně tady ten trail o tom vědí jenom místní. To je na vlastní nebezpečí a jsou tady prostě věci, o kterých byste mu měli vědět, než se sem vydáte. Tenhle hike není prostě žádná sranda. Jo, musíte tady prostě šplhat po lanech, po skalách, musíte mít pořádné boty a my kdybychom měli tohle průvodce, tak bychom se sem ani nedostali, protože nám půjčil tady ty ohromný kolí, který jsme si vlastně museli nandat na boty a vlastně jenom díky tomu jsme se nahoru pak vybelhali. Na vrcholku těchto schodů se nachází pillbox. My jsme měli tu smůlu, že prostě byly strašný mraky a byla tady ohromná mlha, takže ten výhled jsme vlastně neviděli. Ale já vám ukážu, když je prostě krásný počasí, tak jaký můžete mít výhled. Já vám ukážu teďka třeba fotku tady. A jak jsem říkal, že je to ilegální, tak bejt nahoře na tom pillboxu a přímo na těch schodech fyzicky, to je ilegální, ale pokud se sem dostanete z druhé strany tou cestou, kterou jsme sem šli my, tak to ilegální není. Ale my jsme udělali prostě alespoň pro fotky a pro Instagram nějakou malou cestu po těch schodech, aby jsme se podívali na různě ty bunkry. A já jsem docela rád, že vlastně byly mraky a byla mlha, protože pak se to na chvilku otevřelo a já bych měl ohromný závratě a já bych se strašně bál. Já jsem takový poser a prostě zvejšek. My jsme si tohle strašně užili, ale cesta nahoru a dolů nám trvala asi 8 hodin. A je to prostě úplně neuvěřitelný, fakt je to úplně neuvěřitelný. Při celou cestu si připadáte jak v jurském parku. Tady musíme takhle vyšplhat po laně až nahoru na ten kopec. A tam ze zhora už by to měla být poslední půl hodina na ty naše schody. To je mazec. To je neuvěřitelný. A vlastně jdete po takový malinký cestičce, která má takovej možná metr ani ne. A vlastně na levý straně máte ohromný údolí, na pravý straně máte ohromný údolí, a kdybyste spadli dolů, tak už vás v životě nikdo nenajde. Za mě tohle bylo to nejhezčí místo, které jsme navštívili na Oahu, ale samozřejmě tady je ohromná spousta dalších míst, které byste měli vidět. Je tady třeba strašná spousta vodopádů, které byste měli vidět. Za mě ty nejhezčí byly vodopády Manoa a celá ta lokalita Manoa je asi jedna z těch nejhezčích lokalit, kterou my jsme viděli na Oahu. Pak tady jsou vodopády Waimea, který se nachází na severním pobřeží, tady máte tu možnost, že se tady můžete i vykoupat. Musíte si tady sice zaplatit vstup do botanických zahrad, ve kterých se ty vodopády nacházejí, ale když si celou tu botanickou zahradu projdete, tak vám vlastně na konci půjčí plovací vest a vy se tam můžete normálně koupat. A je to fakt hezký, byl to fakt hezký výlet. A potom tady je západní pobřeží Kaena Point. Co se týče západního pobřeží na Oahu, tak my jsme tady strávili jenom jedno odpoledne. Nachází se tady spousta fabrik, jsou tady takový ty chudší města, jo, ale ta pláž jako taková, celý to západní pobřeží je nádherný. Co se týče ale parkování tady na tom západním pobřeží, jako všude jinde na Havaji, nikdy nenechávejte nic v autě, nebo vám rozbijou okýnka
a vykradou vám celý auto prostě, jo. Místní tady hodně kradou, je tady strašná spousta bezdomovců, o tom se možná ani nikde nedočtete. Na každý pláži, na kterou přijedete, tak tady jsou stany. A je to z důvodu toho, že na Havaji je tak draho, že oni vlastně mají auto, ale už nemají barák, nemají ty peníze na ten barák. Mají třeba i dokonce i práci, ale nestačí si vydělat tolik peněz, aby prostě mohli normálně bydlet. Takže oni bydlí třeba ve stanech nebo v autech někde na pláži a vlastně ty komunity se pak nakumulujou a na těch plážích, zejména na tom západním pobřeží, jich je pak strašně moc. Je to takový, že prostě nevíte co a jak, jo, je to takový, že prostě furt koukáte přes rameno, jestli vás někdo okrade, furt koukáte dozadu na auto, tak právě proto my jsme tady strávili jenom jedno odpoledne, ale pláž jako takovou jsme měli celou pro sebe. Byly tady sice ohromné vlny, takže jsme se nemohli koupat, ale dokážu si představit, že kdybyste se sem zavítali třeba v létě, tak tady musí být úplně bomba. Tak a za mě tohle je asi všechno, co já bych mohl vám říct o ostrově Oahu. Příští týden se podíváme na Big Island, ukážu vám, jak jsme se tam dostali, kde jsme se ubytovali a ukážu vám taky, jak se dostat na tekoucí lávu. A pokud máte nějaké otázky, co se týče havajských ostrovů, kde si půjčit auto, kde se ubytovat nebo kde se dobře najíst, tak mi dejte vědět a nebo mi napište komentář dolů pod video. A taky nezapomeňte se podívat na moje další videa z havajských ostrovů a nebo na ty poslední z Islandu. Tak do týdovi zatím, čau.